Mamka likvidátor. A holky ještě to nepřišlo od Jardy pozvánka. Tak bouše. Lidi, nevím, jestli nás někdo vidíte, kurva drát. Ale každopádně musíte. Jsme tady měli velice technické problémosy. Ne, to on tomu říká technický problémy. Díky teda Johnovi, jo, který mi řekl, restartuj telefon, protože... Lidi, je to teda... Dětku, povedlo se nám to, Já. Takže tady máme dneska lidi, takzvaný live stream, Facebook, fanpage a lidi, dnes budeme normální. Normální, protože řada z vás mě píše, že jsme retardovaní, takže budeme úplně lidi dneska normální a možná to teda Johnny ještě pak dá na YouTube, pokud to teda nebude úplně inteligentní ostuda, protože nevím, co nám vypadne zuby. Hele lidi, pokud máte na nás nějaký dotazáky, tak samozřejmě na to vůbec nevidím do píči, vole. Proč jsem si tady vzal brejle, vole. Jinak proč mám takovýhle vlásky? To se dozvíte za chvilku. Čus, volal jsem Vikingovi a tvoje číslo a dal mi ho. No teď jo, tak se v pořádku. Čauec. Dětku, přečteš to ty, vole? Já to nepřečtu, bez toho nemám brýle. František, motí. To háro ti sluší, canko. Canko. Vzal jsem si lidi k tomu kytárku, protože dědek se rozhodl, že vlastně má teďko nabídku, můžeme to prozradit, bude hrát jak se to jmenuje? Olympic. S Olympickém bude hrát a vlastně tam bude nejenom hrát, ale i zpívat, takže můžeme dneska trošičku předvíst, protože můžeme říct, že Janda půjde do důchodu. Jo. Takže dědek to tady bude přebírat, můžeme to říct oficiálně, proto jsem si k tomu vzal já, řekl bych, vlasy a budu mu tady dneska asi doprovázet. Můžeš. Asi doprovázet. Tak, lidi. A já jsem ti říkal na klavír, ne na kytaru. No, s Olympionikem nemůžeš tam hrát na klavír, vole, to je... Ne. Ale tak to bude... Co to je, vole? Ale nová moda. Lidi, samozřejmě vám můžu okamžitě tady složit s dětkem nějaký songáč, pokud máte o to zájem, ale hoďte na nás nějaký dotazák, máte? Johnny se dívá, Johnny, hele, měl zpravdu, musel jsem ten telefon restartovat, jinak by to bylo klasicky, normálně bychom to nedali, určitě. Ale můžeme třeba dneska říct, ale nebudeme úplně prozrazovat, ještě, každopádně jsme měli prasečí radost, že jsme vyprankovali brakáče, ale to se dozvíte ve videosáku, nevím, jestli ho teda vydám, nevím kdy, ještě možná v sobotu, jinak možná dnes ještě vydám, hele, vzpomínáš si, jak jsme byli v tom bazénosu a já jsem se tam koupal ve sněhu? Jo, vzpomínám. Tak to možná... Ten pán to nechápal, jo? To možná dneska ještě vydám, to je docela taková prdelost a... Pak tam mám ještě teda jedno, poslední závěrečné videosák z hor, z Tater. No a pak tam mám asi dvě nebo tři aktuální a pak si myslím, že normálně odejdeme z YouTube, protože co bychom tady na tom YouTube pohledávali? Většinou nás, nebo YouTube, jsme teda na Facebooku. Většinou nás lidi sledujete a máte z toho nějaké, řekl bych, komplexy, máte z toho neduhy, máte z toho... pohoršení, nemůžete z toho spát, máte z toho hrůzostrašný sny. Křeče v mozku, vole, normálně tiky, vole, s čelistma a tak dále. Takže je možný, že prostě asi bychom se na to nejradši možná, Pak, pak se dívejte už jenom na Hollywood. Tak, ale lidi, můžete třeba dávat nějaký lajkosy, pokud chcete, aby jsme to tady ukončili, ten YouTube, a dědek půjde normálně pod most. Tak dejte, počkej, dislike, a když budete chtít, aby jsme pokračovali. Tak dejte like, jo, já si myslím, že stejně se na to úplně klasicky, víš co? Vyjebeme. Ne, my, vole, jo, protože, hele, YouTube je, řekl bych, záležitost zvláštní a normálně nás to lidi přestává úplně bavit, jo. Takže teď jsme teda na Facebooku, to je co úplně jinýho. No. Tak, hele, hoďte nějaký dotazák. Čau ty sráči. Mario, tyhle, počkej, vole, já vole nevidím. Mario Baláš, čau ty sráči. Takže to já okamžitě složím song. Jo. Mario Baláš. Tak, sleduj. Čau ty sračko nepovedeno. Začni slovo. Mario Baláš. Mario Baláš se probudil samozřejmě ráno a zjistil, že stále panic.
Panic na nic. Proto si otevřel časopis Vlastu a snažil se uvolnit své ohambí, aby nebyl úplně klasický panic. Na nic. Počkej, jak to bylo to Mario Baláš? A jdeme na prémos! Mario Baláš! Je to panic! Je to panic na nic! A jenom má komplexy! Který si myslí, že se z něj posereme! Já. Ale to my se z něj neposereme, ty Baláže! A máš to. My neserem, my kakáme. Takže všichni se teď podívejte na Mario Baláš, protože to je oficiální panic planety. Planety... Na jaký jsme planetě? No mají na jaký planetě jsme. No, je, no ale slyšel jsem, že prej ještě patříme do naší soustavy. A rád by sehnal teda, nemusí to být asi žena, vlastně on to je panic, ale je to ještě k tomu gay. Takže se podívejte na jeho Facebook a můžete mu dát nabídky. Nabídko si. Chtěl by někomu říkat hrobku a ono to nejde. Já ti dám, ty vole. Počkej, Baláš, ještě píše znova? Ne, ono se to musí, proč se to neposouvá lidi? My chceme, aby se nám to posunulo, ty komentáře, vole. Kurva, Johnny, jak to udělat? Já nevím. Musíš klackem. Jo, hele, teď se nám to posunulo. Takhle, oni se ty komentáře zastavili, což je vlastně i dobrý, protože my si to dokážeme přečíst, vole. Jo. Mario, ty jsi mě normálně úplně naladil. Hudebně, samozřejmě. Aleši, jak dlouho a kolikrát denně cvičíš? Peter Becko. Dětku, odpověz, ty to víš, vole. 10krát. Tak, výborně. 5krát ráno, 5krát odpoledne a 5krát večer. Počkejte moc, ne? Tak řekněme příběh celý, od začátku. No čověče. Psychopat ráno cvičí. Jo, 5krát se dovří v posilovně. Pak 5krát odpoledne po jídle, co nesní. A to už je 15krát. No pojď dál. 15krát. Ne, říkal jsi 10krát jenom. No, tak jsem... Nepřidávej mě. 15krát. Promiňte, splecen se, 15krát, víte? Když má náladu, tak cvičí 15krát denně. Já umím počítat málo, já umím akrát hodně a dost. Takže to slyšel. Takže to máš, vole. Tak, jdeme další. Budeme odpovídat dneska lidi úplně normálně, jo. Takže doufám, že vám to něco dá. Hele, opět tady je ten Mario, vole. Meissnera sa. Co mu na to řeknem? Já nevím, na co se ptá. Mně jsi napsal Meissneros a 4 nebo 5, vole, S. S? Tak tady je Mike Sneros a s 15 vykřičníkama. Tak a máš to. Sičko. Ty vole, Meissnere, ještě žiješ? Ne, už jsem... Adam Abe Pánek. Tak počkej, já tě doprovodím. Pojďme romanticky, jestli ještě žiješ, romanticky. Adame, musím tě zklamat. Už jsem 2,5 měsíce po smrti. Chápeš to? Přines někytky na pardubických zbytov. Je to u krematoria 6. řada, 11. hrob. A pěkně tady zavání. Schnilo ti na smrtelná. Čedek se rozkládá. A já tady vedle musím sedět, kurva drát. Takže to máš, slyšel jsi to. Já jsem si myslel, že budu... Já jsem si myslel, že budu rakví a zatím ležím furt ve skříni. Ne, tady vedle mě sedíš, vole, ale jako mrtvej. Jo. No, že jsi mě vytáhnul. Ze skříně, on teď tam normálně byl mrtvej ve skříni, lidi. Počkej, vole, jak to mám posunout? No nahoru někam. Počkej, lidi. Zodpovíme, my chceme taky od nějaký slečny dotaz. Proč tady toho se jmenou gejmeni, vole? To je nějaký gejmenský, vole, kurva. Rudy MC! No to nic. Čau, borci. Dojeďte někdy do Brna. Jo. Brno. Tak jedeme Brno. Jo, lidi, Brno, ty vole, dětku, jdem do Brna. Příští pátek, nebo počkej, teď nevím, jestli sobotu, nebo kurva, vo víkendu, lidi, představte si to. Vo víkendu, ale ne vo tomhle víkendu, to znamená dneska je středa. Středa. Jo, tam třeba, no nic. Jo. To znamená, že nevím, kolikátýho je. Dneska je 6, 7, dětku, ty to dneska, víš. Vole. Dneska je 6. protože... 6. Ve čtvrtek je 7. a pátek je 8. Tak to ne, tenhle ten víkend, ale další víkend pojedeme do Brna, lidi. Já si tam nechám prodloužit vlasy. Jo. Dědek nos. Bude to teda v jednom salonu. Zdravíme Mirandu. Jo, zdravíme. To se dozvíte. Hele, můžeme udělat tam takový sraz, protože to bude trvat dlouho. Jinak teda
budou prodlužovat ženě vlasy, budou dělat ještě normálně fasádu, budou dělat zasy. Rovnajte nosy. Jo. Tak to je dobrý, jdu s váma. Takže hele, fakt v tom Brně to uděláme ještě nějaký takový, řekl bych, promo, protože to tam bude v tom saloně nadlouho, ještě nevím přesně, kde to je. No ale každopádně my se tam pak budeme otravovat. My se tam budeme otravovat a uděláme takovou proměnu Angelíny. Samozřejmě i dětka, já se taky proměním. A pak to třeba bude trvat jen 2-3-4 hodiny, než se ty vlasy budou navazovat. A se proměníme, tak zmizíme. A pak tam půjdeme po Brně, budeme tam páchat nevídaný brikule. Jo, trestnou činnost, vytržnictví. Takže co, máme tady nějaký dotazák, lidi? Tak, fačkej, vole. Čus. Co to je do píče, vole? Čus. Dubkoš. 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 Tak počkej, jdeme Dubkoš. Co mu řekneme Dubkoš? Dubkoš. Dubkoš to je takový zvláštní slovo, vlastně ono to je více účelný. To znamená, že jakoby dub, který už má... Hej, vojáku, komec, od. Pojď jsme tady odpovědět, Dubkoš, vole. Mě má chytá, vole, básnický střevo teďko. Je to vlastně dub s uchem. Jo. Lžou tam. Počkej, dětku, vole, na co to máš do píči, vole? Bojte. To nemůžeš do toho, vole, bouchat. Jo. No a teď jsme píči, vole. Nejsme. Počkej, no, tak už do toho nebouchej, ty vole, on do toho bouchl, on tam něco bělo. Hele, Meissneros, kde je Jituš? Kde je Jituš? Tak počkej, Dírek to řekne, můžeme melodramaticky, to znamená, že víš, co to je melodrama? Jo. Jo, začneš pomalinečku a pak tam bude nějaký drama. A pak to bude zase jakoby uklidnění, takže kde je prostě Jituš? Tak, kde je Jituš? Počkej. Tak Jituška se fláká. Trošku je repovat, trošku. Jituška? Jituška se fláká někde v Pardubicích. Bohužel nevím, místo známe. Není mě místo známe. Ale bude to asi ČD. To znamená České dráhy. Ano, ano. Tak. Pokračuj si. Ještě nemáme to drama jakoby vyvrcholení. No musíš tak vyvrcholit. Vyvrcholím to asi vrchol, takhle. Vrchol. Už jsem ji dlouho neviděl. No ale zase nebrečím, no, ale jestli jdete klidně, můžu začít brečet, jo, ale já jsem, nejsem na to zase připravený, protože dotazáky na bednu kytu nemám zatím nějak moc rovnaný v té svý bebeřici. Hele, příště vezmeme moje bednu kytu a uděláme dotazáky s ní? Neudělám, ono se nebude chtít být. Co? No, natočeno. No co, jako, taky to máme vezmeme, budeme se s ní jako dají. Bysme museli jít do... Ale kdo by bude dezinfikovat, vole, no. Protože to by na ní bylo asi kýbo, vole, Sava. No, tady jasný. Lidi, ona je trošičku teď v poslední době, co jsem ji viděl, není úplně, řekl bych, no. Ve stavu, že by tady mohla s náma úplně jako sedět. No, to teda určitě ne, protože já ji teda nechci pomluvat, jo, ona to je pěkná holka, ale zase jako... Tak jsme se zasmáli. Tak, půjdeme dál. Kdy se konečně ožereš ty chcanko? S Meissnerem chceme show na sračky. No to je na sračky, to je vůle má. A když nejsem na sračky, tak jsem na chcanky. Tak to jsem já, tak jsem na chcanky. Lidi, moje ožrání bude velice brzy. Brně. Brně. Přesně tak. Ty dětku, ty to víš? Ty vole. Takže musíte ale přijet do Brna se podívat, jelikož to bude, a ještě jednou opakuju, ne tenhle ten Weekendos, ale ten další Weekendos, já na to udělám takovou speciální upoutávku, kde uděláme sraz, hele, normálně bude to v salonu a jsou tam dvě kočandy, oni budou teda trošičku to obsluhovat téměř na he, to znamená bez věcí. Bez čeho? Bez ručníku. No. A tam normálně to zahrtíme, zahrtíme ji ten salon lidi a uděláme tam hroznou ostudu, takže myslím si, že vlastně i nás vykážou a ve finále on ani nebude říct, mít žádný vlasy, vole, a ještě on nás... On chce tam zahlcovat možná nějaký babi. Já vám to řeknu na rovinu. Jak jako bahy, babi, vole. Babi, já tam... Zahlcovat, tam, zaplňovat. Jedině, co tam můžu já zahltit, tak to bude tak pípa. To jo, tylo, to tam zahltíme normálně celý Brno, takže se těšte. Brňáci, těšte se, normálně pojedeme i šalinou. Já vezmu kytaru, budeme žebrat v šalině. Můžem, klidně. Ale žena tam bude, víš co, nebude vědět, kde jsme. Jo. Takže my pojedeme šalinu, budeme tam žebrat, budeme tam samozřejmě fárat, protože si myslím, že Brně by se mohlo vyfárat dost věcí. Každopádně. Když máme zkušenosti. Ale uvidíme. Máme zkušenosti, ne? Tak uděláme nějakou čelení s místníma hercema, takže zdravíme místní herci. Doufám, že to sledujete na YouTube, protože každý herec lidi víte asi, že má doma televizi.
Jo, oni to na vás trošičku hrajou, ale normálně to nejsou oficiální herci, to jsou normálně fakt herci, který z vás mají klasický, vole. Co si myslíte, že Monťus, vole, a tak dále. Jinak teda lidi, ztratil se, můžeme říct, tankista. Tankista. A vlastně od soboty je nezvěstný, to se všechno dozvíte ve videosákách, protože my jsme tam dneska byli. Já jsem na to přišel, on od té doby, co skončila bitva u Kurska, no. Víte, kde to je, jo? A to bylo v sobotu teď, ty vole. To ta pokračuje do tečka, to tam skončí. Kde? Ještě. U čeho? U Kurska, Kurský oblouk. Kurský oblouk. To je bývalým já nevím, kolik těch... SSRR? No. Tak jo, a kdybyste nikdo nevěděl, tak to se to píše CCCP. A vlastně, když někdo neumí azbuku, tak to je... Já jsem taky, když jsem byl malý, jsem říkal, co mají furt na trikách ty hokejisti CCCP. A pak mě fotor řekl, ty debile, vole, to je SSR, vole. Jo. Takže každý taky neumí azbuku, že jo? Nebo jo? Pak vám řeknu na tohle, když se tady baví o těch písmenech, tak vám řeknu for. No. Přijde normálně zajezd do sovětského... Ještě, já tomu hodím pozadí trošku. Přijde zajezd do Sovětského svazu na 14 dní s celou rodinou. A nikdo to nechce. A ředitel povídá, to by bylo škoda, kdyby to propadlo. A takhle kouká z okna, tam cikán, kope jámu. Jako Rom nebo klasický cikán? Klasický Rom. Kopek jámu pro Telekom. A ředitel se takhle podívá za opa, zavolejte náměstku toho člověka. Tak on ho zavolá, on přijde do kanceláře a ředitel mu povídá, kolik má dětí? A on 11 a manželku, no víš, to je velká rodina, tady za tu tvoji dobrou a poctivou práci máš zájezd do Ruska na 14 dní s celou rodinou. To vypadá docela jako věrohodně. Rom si klekne na kolena, začne brečet. Prosím vás, co jsem vám udělal? Ne, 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 já to nechci, já to nechci. A on co tady řečí, ty kluku, ty to máš zadarmo s rodinou, budeš jíst, spát, čeň. A on, no prosím vás, pane řediteli, smilujte se nade mnou, já to nechci. Proč jsi hlupák, proč to nechceš? Já vám to řeknu, já jsem byl, když byla válka, tak jsem tam byl zavřený a tam byly 2S. Tady jsou 3S a ještě repete. Není, já jsem oficiálně retardovaný, že komu to došlo, vole, mě to došlo asi po, vole, 14 minutách, vole. A nic, půjdeme od toho, dědek má takový ty své fóry prostě, s ním jí dolehne, vole. A počkej, přečti tam něco, vole. Počkej, jste prej pěkný košťata, říká Ben. Nevím, kde je Ben. Jakub Čapal. Ben Affleck. Že jsme košťata, jo. Ne, počkej, kde je Ben, ty vole. Ben? A kdo to píše? Kde jsi to čet, ty vole? Tamhle, Jakub Čapal. Ten to řek, Čapal? Asi jo, doraste na západ. No to, zajebe. Čau, Majsnero. Já jsem to koště chtěl odpovědět. Kdy budete v Brně? Kdy budeme v Brně? Teď jsem to říkal, ty vole, další... Ne, teď konek bude vejken, my nevíme, kolikátýho to je, kurva, vole. Co má ten dědek s nosem? Ty jsi mu domlouval? Tak pojď, půjdeme, počkej, budeme říkat o nosu. Řekneme příhodu o nose, můžeme říct? Můžeme. Nosní příhodu. Já ti dám pozadí, dáme pozadí. Majsnej, tancuj Bejrovi na klíně, no to určitě. To vole, to byste chtěli, vole. To my samozřejmě to děláme v obráci, protože já mu tancuji na klíně. Jo. Ale, řekneme teda přijdu s tím nosem, jak to teda bylo. No jasný, můžeme říct, jak to bylo za ty války, jak to začalo. No nebylo za války. Ne. Tak počkej, tak jedeme, počkej. Porazilo Pendolino. Ale řekni úplně od začátku, že chci jít ty cesty, tak pojď. Psal se rok 1915. Dědek si seděl takzvaně veselé u trati, samozřejmě. Na trati. Byl trošičku ovajnosovaný. Jo, 11 litrů. A nejen... Pak jsem si uvědomil, že se ke mně blíží vánoční stromek. Ale on to nebyl vánoční stromek. Ono se blížilo Pendolino, jak brzdilo, tak lítali jiskry. Já myslím, že to jsou prskavky. A bum. Počkej. A bum. A bum. A máte to, lidi. A pak se mu zkroutil nos normálně úplně dozadu, otočil se mu a přeběh mu takhle přes hubu, vole, a zase se mu vrátil. Jo. A má proto je takovou zatáčku. Jo. Můžeme říct zatáčku? Jasně, já jsem ho měl nosem. No a pak vlastně nased na tank a odjel normálně do krytu. Takže jste to lidi slyšeli. Jo, počkej, bere koště. Daniel Šustík, podívejte se na jeho Facebook,
Má tam takovou přiteplnou fotečku dokonce, má tam teda ženu, ale myslím si, že to je máma, takže s mámou. Daniel Šustík nám píše, že jsme košťata. Daniel Šustík! Dáme mu nějaký song Danielovi Šustíkovi? Jo. Takže. Ať jde Šustí. Ačkej. Ne, moment. Daniel Šustík přišel do školy. Zašustil si pytlíkem pod lavicí. A kluci se optali, chlape, ty jsi šustil s pytlíkem? A on odpověděl, ne, já jsem slečna. A máš to, ty šustíku, ale teď ty seš normálně, můžeme říct, převlečený chlapec? Ne, ty jsi slečna, ale převlečená za chlapce. No a ty z toho máš komplexy, vole, my jsme se z toho tady posrali z tebe, ty šustíku, vole. Ty vole, to byla odpověď, vole. Všichni se pojďte na jeho Facebook a můžete mu třeba napsat něco milého od srdce. Tak, nějaký dotazák. Protože já... Kde budete v Brně? No to právě nevím, je to teda... Všude! Jakhle, budeme všude a budeme dělat live streamy, kde budeme právě, takže třeba řekneme, momentálně se nacházíme v baru, vole, Brno, vole, Západ. Přijďte do Cerenice. Co bychom tam dělali, vole. A potom se přemisťujeme do Brno, vole, Jih. A jsme v baru třeba, vole, Karaoke, vole, Meissnerost. Tam vlastně budeme se přemisťovat do dalšího baru, třeba jedeme teď Čalinou, takže kdo nás lidi bude chtít potkat a samozřejmě ho osamrujeme, takže nemáme s tím problém. Takže si připravte ale bankovky, my nechceme furt jako drobáky, protože drobáky, vole, co budeme dělat s drobákama? To je prostě, každý nám dává jenom drobáky. Daniel Šustík, mrtko. Počkej, Daniel Šustík, jo. To jsi nám to teda nandal. To jo. Ty vole, my teď se nebudeme spát, ty šustíku. Ty jsi teď provařený, vole, na celé planetě a všichni vědí, že jsi vlastně slečna, která se převlíká za chlapce a máš ještě takový přiteplený hlásek, ty jeden šustíku, ty jsi nám to nandal, vole. Teď nebudeme z toho spát, ty vole. Za koho bojoval? Za Němce nebo za SSSSSSR? Bylo tam asi 18 SSS. Já to řeknu normálně, já se za to nestydím. Já jsem čestnej chlap, já jsem bojoval za oba. Jak za oba? Za oba, já jsem to vzal takticky. Když se dařilo tomu prvnímu začátku, kam vítr tam plán. Tak jsem byl s ním. Pak se přestalo dařit, tak jsem se dal k druhý skupině. Počkej, ale to je normálně jako vychcanost nejvyššího kalibru tohleto? Není, oni tomu říkají akorát přeběhlík, ale pak mě to odpustili. Protože jsem zabil stejně. A to mě hrálo... Ve finále si teda zůstal na které straně? Vítězné. Ne, to znamená ve finále jsem se vrátil zpátky do Pardubic. Ale oni mi neodsoudili, protože řekli, že počet mýho skore byl 37 na 37. Takže jsem... Mrtvých a... Mrtvých na jedné straně i na druhé straně. Takže já jsem byl vlastně tam na nule. Jo? Nemohli si nic vyčítat, že jsem nějaký jedné straně fandil víc. 37 a 37. Jinak teda, když říkáš 37, tak normálně dědek lidi tady teď jel. 32? Kolik to je případů majora Zemana? 30. 30. Ale protože tam bylo, vole, uděláno ten balíček 32, to byly nějaký dva navíc. Jako ještě. Tam jich je moc navíc, protože jsem už, já už jsem to rozruštil. Takže dědek normálně si tady dal, vole, celý majory Zemany, 30 dílů a normálně tady s tím, řekl bych, trápí, vole, ve dne v noci. Už to teda dojel? Nedojel. Ještě to nemáš, dojetý? Ještě mě chybí 6 dílů. A každopádně lidi, kdo neviděl studnu, tak si ji puste, třeba před spaním, je na YouTube studna. Nebudete spát. Já už ukázal, škoda, že tady nemám sekírku. Ale po studni si myslím, ne, že to nedaj, to nedaj. Ale vy třeba lidi mě píšete, co to je za na YouTube za videa kretenský, ty vaše debilní videa. Ale když si tam třeba pustíte, vole, studnu a je vám třeba, vole, 12, 13, 14, tak jste do rána si myslím totálně pomočený, vole, a budete se ještě pomočovat další rok, protože studna, vole, jak se jmenoval ten kurva, ten... Ne, já neznám jenom. Ne, ten dědek. To je takový známý. Bruna, Bruna, starý Bruna vás bude pronásledovat, vole. Si myslím ve dne v noci a nebudete z toho spát.
Takže ale nechápu, kdo říká, že my máme retardovaný videa, protože my máme úplně normálně funny, normální, zábavný jo. Někdy. A sequence točí takovýhle kraviny, jo? A to už to je fakt, už to je normálně hraničí, nevím s čím. Je to jo. Brutalita. Nebo když si pustíte film, zase je na YouTube, Spalovač mrtvol lidi, a tobě ty šustíku bude třeba, vole, já nevím, tě 11, tak budeš pomočený, vole, dalších 10 let. Ale kompletu, jako soustavně, už se z toho pomočení nedostaneš, vole. Jo, a kolikrát se i posereš. No, protože, vole, Spalovač mrtvol, to je numero uno, vole, a co tam je? Co tam je v tom spalovači? Podívejte se na to, já vám nebudu říkat. Kdo to neviděl, tak normálně... Jasný. Víš? Já si myslím, jeden z nejlepších českých filmů. Jo. Tak, hele, dáme nějaký... Vole. Kristo, Tomáš na Nedoba. Tomáš Nedoba má tam takový profil zelený. Zase je to klučíček, hele, je mu třeba 15, vypadá asi na 11. Takovej je asi takovejhle. A teď nám to nandal. Tomas Nedoba nám to všem nandal. Kriso, pro koho to je Kriso? Kriso, pro koho to je? Odpověz mu něco. Tak musíš... Můžeme ho hudebně? Hudebně? Jestli jsi to chtěl pohledat, tak je to musíš množný číslo použít. Krisi. Tomas Nedoba. Je zalezlej ve své květině a tam spřádá pikle. Až jednou bude dospělý, tak z něj bude urážská krysa! Jo. Protože už je stejně. No. Ty vole, Nedoba. Ale musím to posunout. Počkej. Posun nějak moc těch. Ty vole, Meissneros. Kurva vole, to je normálně na hovno. Ale lidi, dáme závěrečný dotazák, zase to zopakujeme, každopádně jsme na to... Vejros, jdi do Superstars. Jdu. Ale co, půjdeme spolu? Máš tam blzkaz, že... Takže lidi, dáme závěrečný song, uděláme to improvizačně, půjdeme do Superstar, teď jo. Tam hoďte pět jako slov. Jako manželský pár. Pět slov a my improvizačně složíme song, ale lidi, prosím vás, nikdo si to nenahrávejte, protože pokud to někam... Pustíte do etéru, tak to z toho bude normálně hit století. Takže závěrost a já se musím teda strojit žrádlost a do práce. Takže hoďte pět slov a my s toho uděláme song, který rozbourá, vole, celou diskotékovou... Počkej. To jsme úplně, víš co, to jsou hrozně... Je to, běží to moc rychle. Na to. Nic, dáme teda, počkej. Máte jenom pět slov? Podívej si komentářů. Tak, pět slov. Slovo, už to máme. Slovo, stanové městečko, tak to je první. Stanové městečko, pamatuj si to. Jo. Stanové městečko, ještě čtyři. Brikule. Brikule. Stanové městečko, brikule, počkej, já se napíšu. To já nevím. Mám propisku, vole. Už je to, já to budu psát. Napiš, stanové městečko, brikule. A teď to tady vyšvihneme lidi, ale fakt to někdo nekopírujte. To bude no copyright, vole. Stanové městečko, brikule. Tak pojďte ještě krtek. Můžeme říct jako obecný krtek, nebo černý krtek, nebo jenom krtek, no máme, budeme psát krtek. Krtek, stanové městečko, dětku to nemusí psát jako krasopisně, bo abychom by věděli. Stanové městečko je první, brikule, musíme to použít, brikule, krtek. Další, Tomáš Hůla, Šustík a Krysa jsou jebky, no to víme, ale počkej, to my chceme, Vajnos, krtek tam ještě dej. Takže máme stanové městečko, brikule, Vajnos. Krtek a poslední. Prdel. No tam je chcanka, to je šestý. Prdel, dáme prdel. Dej tam ještě chcanka, nebo dáme ze šesti. Dáme šest chcanka. Tak, ale lidi. Refrém uděláme teda z toho prdel chcanka, asi možná bude refrémos. Tak, ale první sloku, kdo to pojede? Pojede to na střídačku, nebo jak? Stanové městečko bude první. Tak začni, první sloko bude ze stanové městečka. Nebo vál, použij si to, jak chceš. Stanové městečko je tam v dáli, dopa kam chodí, když všechny stály. Stály a hlavně Liborosovi. Nic nedáli. Nedáli. Chtěl by Vajnos, ale by mu klasicky... Nasereme jako ten krtek, který nasere krtinu. Pojď si. Ještě nemáme všichni brikule, počkej.
Prdel chcanka. Počkej, a uděláme refrém? Prdel chcanka. Brikule. Prdel chcanka. Anomálie. Další slogu ještě. Použili jsme, ještě musíme teda. To máme všechno, ne? Krtek. Krtek. Krtek a Vajnos. Tak počkej, jdeme ještě na Krtek a Vajnos. A uvidíme to ve starém městečku. Krtek by chtěl Vajnos, Vajnos nechce Krtka. Krtek si láme hlavu, co s tím udělá bez Vajnosu. Su. No nic. Hele lidi, takže tady s tou songáčem půjdeme do Superstar. Myslím jo. Si, hele, já si myslím takhle, přijdeme tam, hodíme songáč a oni nám řeknou, vole. Co by nám říkali? Oni nám řeknou ne. Na svý hodě jde ze šat. Oni nám řeknou ne. A prostě my řekneme. Jo. Jak jako ne? Kurva, vole! A uděláme tam takovou brikuli, že budeme vlastně v té... Jo. Pěchotě, vole, ale numero uno. Nebude v pěchotě, bude na policii. Hele lidi, takže to jsme takový zkusili livestream, spíš, jestli to vůbec funguje, už se tady potím jako prase z té paruky. My se jdeme dělat na filmy, vy si dělejte, co chcete, klasicky, vole, jebejte. Sledujte videa, ať z vás máme, vole, těžký hováče. A nestříkejte rakve. To se tak říká, víš? Vystříkali rakev.